Já se snažím každý den startovat se znova, co se týče lásky a pozitivní energie. Když si myslíme, že už nemůžeme, tak ono to najednou jako jde a jde jenom možná o to změnit úhel pohledu. Když jste v nějaký situaci, tak se jenom vlastně říct, dobře, tak tady to mě jako štve už strašně dlouho, ale co kdybych udělal tu změnu já? Myslím si, že většinou je to o tom člověku, který to řeší. Momentálně teď prožívám jedny z největších změn v mém životě a sice to, že jsem se rozhodla být šťastná. Jsem hrozně zvědavá, jak se s tím s partnerem popasujem a hrozně se na to těším. Já se na dítě těším už jako hrozně dlouho. Jsem vlastně zjistila, když jsem vybírala talisman, že jich moc nemám a vybrala jsem si tenhle, protože mě doprovází od nějakých mých 15 let a tam začínají takový ty velký rozhodnutí a velký chvíle a velký emoce. Takže on byl u docela dosti mých různých situací a rozhodnutí. Já bych vám přála, aby ten medvěd vám posloužil třeba taky jako nějaký hromosvod různých strachů, který můžete skrze toho medvěda poslat někam pryč a pak ho vlastně naplnit láskou a s tou láskou to poslat dál.